ve Francii, toto bude její druhý start po delší pauze. V boxech už je její devítka Rabbit Wings se Simonou Laubovou. Stále zbývá Rabbit Mukadram a pak ještě koně s dvojcifernými čísly. Desítka Dernier, 12 Mary B a 11 Anthropoid. Číslo 2 Rabbit Mukadram ve startovních boxech. Také číslo 11 Anthropoid. Už připravena, zbývá dvojice debitantů. Desítka Dernier, ten je zaváděn v této chvíli. A 12 Mary B. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl druhý dostih dnešního programu cena EBFC na třetí kategorie na 1400 metrů pro dvouleté nezvítězivší koně odstartován. Nejrychlejší start měla Rabbit Pimpernel, která se ujímá vedoucí pozici, ale z nížku startovních boxů rychle dopředu míří Anthropoid. A právě Anthropoid se po 200 metrech dostává do čela dostihu, za ním na druhé pozici favorizovaný Little Lord, třetí je Rabbit Pimpernel, čtvrtá potom First Nonantes, pátý je tam Fanuš, šestá následuje Padela. Aktéři už nabíhají do lahovického oblouku v té další zadní části pole. Před Padelou ještě Mary B. V té další části pole jsou potom Ballantines, Rabbit Mukadram, za ním ještě Patriot, Dernier a pole uzavírající Rabbit Wings. Aktéři za polovinou lahovického oblouku v čele dostihu Anthropoid s Davidem Liškou před Little Lordem s Jaroslavem Línkem, dále pak dvojice stáje doktor Kevině Slaníkové, Fernandé Fanuš a z něžku také Mary B, debitantka slovenské stáje RC Farm. Koně ve finiši posledních 500 metrů do cíle de facto od startu ve vedení Anthropoid, za ním těsně Little Lord, na třetí pozici momentálně Fanuš, dále čtvrtý se snaží prosadit Rabbit Mukadram, v tém dalším sledu jsou i Ballantines a First a Mary B, ale teď je to Little Lord, který převzal taktovku do stihu a míří od soupeřů k cíli posledních 200 metrů. Little Lord ze stáje KK Metal je na špici do stihu s několika délkovým náskokem před Rabbit Mukadramem a před Fanušem. Poslední metry do stihu jsou jednoznačně v režii Little Lorda. Little Lord první s velkým náskokem, druhý Rabbit Mukadram, třetí Fanuš, čtvrtý koncovkou Dernier a pátá Ballantines. To by měl být doběh dnešního druhého dostihu ceny EBF, kterou tedy zatím neoficiálně opět vyhrál favorit. V tomto případě, a opět to bylo číslo 7, v tomto případě Little Lord s Jaroslavem Línkem. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech v cíli druhého dostihu. První místo číslo 7 Little Lord, druhé místo číslo 2 Rabbit Mukadram, třetí místo číslo 5 Fanuš, čtvrté místo číslo 10 Dernier a páté místo číslo 3 Ballantines.